Dobrý. Tak, jedeme tam. Dobrý. No, já jsem si zničil to auto, tak to je GG. Jsem cooked. Jo, důvod, proč je to rozdělené na 2 párty, protože jsem tu část už nenarval do té první, takže jsem to musel rozdělit na 2 párty. Tak hodím to sem. Jo, tak to je přesně na tohle. Tak to je dobrý. No ale dobrý je, že už jsem udělal jenom 2 stromy a z toho mám jenom 2 minuty. No a to se mi potom zničí, takže budu zase muset jít pěšky. Teď se mi dospawnilo nový, tak to je dobrý. Šup se má to tam odevzdat aspoň tam ty, ať to mám nějaký prachy. Moc času teda nemáme. A jako dostanu jenom $20, jo. Za 4 posekaný stromy. Tak to i v realitě by se mělo víc. Dobrý, čus. Dobrý, musím poskat aspoň jeden už. Bomba, kam mám jít? No bomba, super. Prosím, stihni aspoň ještě jeden. Hopsej. Hop, hop. Dělej, no tak to už nemá šanci vůbec. Tak to jsem to teda moc neposekal. Tam je! Ne, už to nestihnu. A oni jako zmizí nebo tam zůstanou? Jo, on prostě zmizel. Job complete, tak jsem dal jenom 2. Lumberjack outfit, ok. Já jsem navíc tohle video nechtěl dělat zas moc dlouhé, já jsem prostě tam nenarval. Takže asi by jsem už dal konec. Protože já už nevím. Já bych udělal ještě farmáře. Tak dobrý, bum. Ježíš. Aha, to nemá čudlík, já myslím, že jo. Šup. Co je tady? Pety. Já chci pety. Kočku. To je pes? No, tak tady mám kočku. Ne! Krab. Co je tady? Jerry. Had. To je hezký. Content creator stopí. Tučňák. No tak na to nemám. Co je venku? Toto. To ne. Hint, jo. Jo, to jsou ty hinty. No, tak ten golf určitě nebudu dělat, to jsem zkoušel na minulém to. No, dopadlo to fakt. Včela! Tu chci. Tak nic, no. Papuch! OK, takže v dalším videu budeme šetřit na pouška. Tak ahoj. Tak a lidi, já se s vámi budu loučit.